rozdáme. A on nejde odvez domů, my jste rozdáme. Tak co, Šary? Co? Provádím i to Janio. Nevím, jestli pak nebudu. Já si to připomínala moc. Jo, zbytečně, se začal. To máš za kameru pěknou. Svojí. Co natočím všechny. Počkej, takže... Mě netoč. Hej, teď si píšu. Já musím tady všechny natočit. Reál. Ani tebe neznám. Ne! Kuk! Jo, pojď, pojď. No, tak to bude efektní video. Já to dám na YouTube, můžu? Jo, porno! Hej, a ty porno, ještě nebylo syna s některým. Řekni mi jméno, ty děvko! Co budeš ty? Já tam nechodím, fakt ne. Vždycky děkuju, na? Šárku natoč. Ty jste někdo sebe tlačí tu bagetu. Čau, zdravím všechny diváky našeho klubu. Mám soukromou rozepsanou. Natačej, Lucku, Lucku natačej, Tam se pohledu po. Ne, musím. Omlouvám. Pak za chvilku si Tak když už natočíme to porno. Ty natočila to? Jo, mám to. Přijel přenosu. Všem přenosu. Luci se sfríka. To bude nějaké porno video? Tak ona, To bude, už mám zaznamenat. to, ne, že to bude jenom na YouTube, to bude i na YouTube.com. Chtěla jsem říct. Nelly i YouPorn. Já jsem mluvit A já se budu splíkat. Tak ten film. V zákulisí. Takže, jak se mi to líbilo? Dneska? No? Strašně unavné. A jak se ti líbilo tvoje, jak hodnotíš svoje vystupení? Jako hodně jsem se na to připravovala, ale prostě moc rychle a triky hnedka jsem všechny vyčerpala. Prostě jsem to celé podělala a prostě, já nevím, asi jsem se na hovno snažila celý týden. Ještě něco chceš říct? Na hovno dvakrát. Dobře. Jo, takže jak se ti tady líbilo? No tady je úplně luxusní to bylo. A jak si hodnotíš svoje vystoupení? Svoje vystoupení? Hruza, jo? Jo, co nevěřím. A ještě něco chceš říct do kamery a divákům? Do kamery moc nemluvím teda. Takže nic? No asi nic, no co? Tak jo, díky. Dobré, zpověď. Tak ahoj. Čau. Tak jak se ti tady líbilo? Hej, super. Super. Jak hodnotíš své vystoupení? První minuta jakž takž, ale moc jsem se soustředil na výkon. A druhá minuta to už bylo takové. Už jsem nemohl, takže nic nevím. Tak za 3. Za 3? A co chceš vzkázat divákům? Podporujte Tektonik a rozšiřujte ho. Tak jo, díky. Zdravím. Jak se ti tady líbilo? Ne, úplně bezvá, pecka lidí. A co, jak se ti líbilo tvé vystoupení, jak ho hodnotíš? A když se ho hodnotím tak, že jsem dokoncoval, jak jsem chtěl a uvidím, jak skončím. A duo jsme začali trénovat včera, trošku to se posekalo, ale víš co, mám první místo. A co chceš vzkázat divákům? Co zkázat divákům, že by začali tančit Tektonik, protože je to bez styl. Díky. Takže jak se ti tady líbilo? Jak by řekl pan Karotka? Jo, dobré to bylo. Jak hodnotíš svoje vystoupení? No, mohlo to být lepší. A co bys si vzkázal divákům? Ať pořádně prcávají. Já se vás zeptám jenom. Takže, jak se vám tady líbilo? No super, úplně úžasné. Tak ten Tektonik, jako ten zbytek nic moc. Jo, jako nic moc A jak se vám líbí vaše výkony? Co na ně říkáte? Jo, super. Super. Ostatní byli nejlepší a já jsem byla taky trošku. Co to bude mluvit? Ale jinak zbytek Tektonik super. Možná máli myslet, že budu. Jenom já jsem to To postavila. bylo lepší než sex. A co byste vzkázal divákům? Že je milujem. Jo, my je milujeme, protože jako fandili chápu. Protože Tektonik je život. Ano, ten do toho cuzuje fakt je debil. Jako. Přesně tak, není to prostě elektrickým obučkem. Nemáš mi tu hvězdičku. Je to prostě styl. Ano, to je prostě styl
chápete to, jo? Je to styl nového. Jo, klidně. Já chci jenom vidět. Já končím. Já to dám jako, že to bylo předtím ještě. Předtím, a tady všichni už pravení, to se děje. Super, Ani! Se furt ke mně přibližuješ, víš o tom? Já nejdu jenom na ladu. Kristek, pojď! A pojď, Luky. Pojď to podržet, se odbývou. Co na tom chvíli? Já tam dám potom hudbu. Cože? Maras. Oni zrovna jedou tak úplně tak souvisle. Teď už ne? Teď zase? A nej, tu písničku chci.